Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u speciálu, který jsem se dnes rozhodla věnovat situaci ve Spojených státech amerických a především tématu hrozící občanské války. Já vám přeji příjemný poslech a nejprve se podíváme na článek, který mapuje tu situaci od samého počátku. Snaha zničit Spojené státy, napsal Guy Millier. Článek vyšel na Gatestone Institutu 12. září 2020. 25. května 2020 v Minneapolisu ve státě Minnesota policista Derek Chauvin, na kterého již bylo dříve podáno 18 stížností, způsobil smrt černocha George Floyda tím, že mu klečel na krku skoro 9 minut. Rozhořčené protesty zorganizované v Minneapolisu se rychle zvrhly v rabování, které zpustošilo město. Policie nezasáhla, starosta nařídil policii, aby se stáhla a nic nedělala. Ve velkých městech po celé zemi brzy propukly další protesty a rychle vedly k rozsáhlým nepokojům. V dvou městí Minneapolis a St. Paul bylo zvandalizováno, vyrabováno či zničeno 1500 budov. A policie zůstala všude nečinná. Starostové většiny měst nařídili policii, aby se chovala zdrženlivě. Výtržníci napadali kostely a synagogy a rabovali obchody, často patřící příslušníkům menšin v chudých čtvrtích. Nepokoje skončily, ale škody jsou obrovské. V obsazeném centru města Seattle vznikla zóna česky chas, anglicky asi chase, nebo jak bychom to četli, ale každopádně v překladu to znamená autonomní zóna Capitol Hillu, anebo také tomu říkají chop, nebo česky chop. A to zase znamená Capitol Hill organizuje protesty nebo organizované protesty na Capitol Hillu nebo něco takového, která již sice byla zrušena, ale podobný pokus převzít centrum města se uskutečnil také v New Yorku blízko radnice. Po celé zemi byly napadány sochy, nejdříve sochy konfederačních hrdinů, poté i sochy Abrahama Lincolna, Thomase Jeffersona a George Washingtona. Přední politici výtržníky podpořili. Starosta Bostonu řekl, že chce odstranit z hlavního náměstí sochu Abrahama Lincolna, stojícího před osvobozeným černochem. Členové městské rady v New Yorku vznesli požadavek na to, aby byla odstraněna z radnice socha Thomase Jeffersona. V Portlandu v Oregonu byla s použitím lan stržena socha George Washingtona. Hlavu sochy někdo zahalil vlajkou USA a tuto vlajku zapálil. Byly svrženy také sochy Krištofa Kolumba a některým byla useknuta hlava. Lůza ničí a odstraňuje sochy a snaží se tak vymazat historii USA. Se sochami Abrahama Lincolna, který zrušil otroctví, prvního prezidenta Spojených států George Washingtona a třetího prezidenta USA a autora deklarace nezávislosti Thomase Jeffersona se přitom zachází, jako by to byli nenapravitelní darebáci. To, čeho jsme svědky, vypadá jako tradiční pokus o uchopení moci. Prvním zákonem uchopení moci je, že pokud vás nikdo nezastaví, tak pokračujete dál a dál, často s katastrofálními následky. Ptáte se, proč si mám dělat starosti s tím, že jsou strženy nějaké pitomé sochy nebo že je přejmenována nějaká pitomá ulice? Říká Elizabeth Roliani, která na vlastní kůži zažila komunistický převrat ve Venezuele.
Když jsem žila ve Venezuele, tak tam byly strhávány sochy. Chávez nechtěl, aby byla historie lidem na očích, a pak změnil názvy ulic. Pak přišla řada na školní osnovy. Potom byly zakázány některé filmy a některé televizní kanály a tak dále a tak dále. Nevěřili jsme, že se něco takového může stát u nás. Kubánci nás přitom varovali, že u nich to probíhalo stejně. Většina Venezuelanů si však myslela, toto je Venezuela, my víme, co je svoboda, to se u nás přece nemůže stát. Ale stalo se to. Existuje spousta lidí, kteří chtějí zničit Spojené státy. Tady bych si jenom dovolila podotknout, že obrovský hospodářský pád Venezuely zavinilo především to, že byla objevena obrovská naleziště ropy, což neuniklo pozornosti Spojených států amerických, které, jak víme, ničí každou zemi na planetě, ale zejména jejich rabováním trpí země, které mají nějaké bohaté nerostné naleziště. A to byl právě případ Venezuely, která do té doby byla označována za nejšťastnější zemi na světě nebo za zemi, ve které žijí nejšťastnější lidé na světě. Pokračujeme. Na násilnostech se aktivně podílela dvě hnutí. Jedním je Antifa, která je označována jako revoluční marxisticko-anarchistické hnutí milic, které se snaží zničit Spojené státy násilím a zastrašováním. Ačkoliv Antifa tvrdí, že je antifašistická, chová se sama naprosto fašisticky. Druhým hnutím je Black Lives Matter, BLM. Hnutí BLM založili v roce 2013 tři černošky. Alicia Garza, Opal Tometi a Patrice Cullors. Cullors prohlásila, že ona a Garza jsou vyškolené marxistky. Zakládající manifest hnutí BLM, zveřejněný v roce 2016 a následně odstraněný z jejich webových stránek, popisuje Spojené státy jako zkorumpovanou demokracii založenou na genocidě domorodých obyvatel a na materiálním otroctví. No tak, ačkoliv samozřejmě ani v nejmenším nesouhlasím s hnutím BLM, tak ale ta charakteristika USA tady je poměrně trefná, řekla bych. Pokračující růst USA je založen na brutálním vykořisťování barevných lidí a uchovává odpornou americkou tradici patriotismu, rasismu a militarismu. Tady už nebudeme souhlasit, nebo alespoň ne zcela, protože to vykořisťování se týká všech lidí, samozřejmě kromě těch, kteří vykořisťují. A odporná americká tradice patriotismu, tak s tím také nesouhlasíme, protože taková tradice vůbec odporná není. Ovšem tradice rasismu a militarismu, tam už asi budeme víceméně souhlasit až na ten rasismus, protože ten tam panoval kdysi a dnes tam vlastně panuje znovu, akorát je obrácený na ruby. V prosinci roku 2014 se stalo heslem hnutí BLM na demonstraci organizované Národní akční sítí reverenda Al Sharptona toto. Co chceme? Mrtvé Poldy. Kdy to chceme? Hned. Jestliže je Antifa široce odmítána, tak hnutí Black Lives Matter odmítáno není. BLM se stalo sloganem nasprejovaným na zdech, výlohách a restauracích. Na plakátech BLM bývá napsáno: žádná spravedlnost, žádný mír.
Hodně rozšířené jsou také požadavky na omezení financování či zrušení místních policejních sborů. Například městská rada Minneapolisu 6. června 2020 odhlasovala rozpuštění svého policejního sboru. Starosta New Yorku Bill de Blasio snížil rozpočet New York City Police Department, čili policejního sboru nebo oddělení newyorských policistů, o 1 miliardu dolarů z původních 6 miliard. Nejméně dalších 6 velkoměst dramaticky snížilo rozpočty svých policejních sborů. Na významu nabývá přání, které vzniklo ještě před těmito nepokoji, přepsat historii Spojených států. Například deník New York Times zahájil 14. srpna 2019 projekt 1619. Iniciátorka této série esejí Nicole Hannah Jones napsala, že Spojené státy byly založeny na otroctví a že strukturální rasismus je v nich stále všudy přítomný. Tady vidíme, jak se to připravovalo postupně už od roku 2013 a v roce 2019 se to začínalo stupňovat. Potom ty pohromy, ty skutečné násilnosti začaly probíhat až v uvozovkách, až v roce 2020, ale příprava byla tak jako vždy, musí být dlouhodobějšího charakteru. Pokračujeme. Přední historici Gordon Stuart Wood, držitel Pulitzerovy ceny za historii z roku 1993 a James M. McPherson, bývalý prezident americké historické asociace, poznamenali, že projekt 1619, nebo tedy 1619, je založen na zavádějících a historicky nepřesných tvrzeních. Demokratický senátor z Virginie Tim Kaine 17. července 2020 posměšně poznamenal, že Spojené státy zřejmě vymyslely otroctví. Černošský spisovatel a právník Larry Elder tuto záležitost komentoval takto. Reparace představují proces, při němž peníze lidí, kteří nikdy nebyli otrokáři, dáte lidem, kteří nikdy nebyli otroky. Na každém životě záleží, řekl bývalý předseda sněmovny reprezentantů Spojených států amerických Newt Gingrich. Kéžby. V uvozovkách strukturální rasismus je definovaný organizací Aspen Institute jako systém, ve kterém se státní politika, postupy organizací, reprezentace kultury a ostatní společenské normy mnohdy navzájem posilují a tak upevňují nerovnost rasových skupin. Zdá se, že přesvědčení, že ve Spojených státech tento v uvozovkách strukturální rasismus všeobecně existuje, vede k fanatickému kajícnictví. Například ze streamingových služeb byly v důsledku toho odstraněny některé filmy. Slavný film Jich proti severu sice promítán bude, ale s 5minutovou politicko-korektní přednáškou, v závorce 1 minuta by nestačila. Tento film je pravděpodobně jen první vlaštovkou na rychle se prodlužujícím seznamu. Na webu Variety byl nedávno zveřejněn seznam 10 problematických filmů, ke kterým by měl být připojen varovný politicko-korektní komentář. Na tomto seznamu je i film Forrest Gump, a to kvůli krátké scéně, ve které je ironicky řečeno, že hlavní postava je pojmenována po významném členovi
Ku Klux Klanu, generálovi Nathanovi Bedfordovi Forrestovi. Značkové produkty jako rýže Uncle Ben's a syrup Aunt Jemima si v poslední době urychleně mění své reklamní slogany i loga. Princetonská univerzita si odsouhlasila odstranění jména Woodrowa Wilsona z názvu fakulty Woodrow Wilson School of Public and International Affairs se přejmenovala na Princeton School of Public and International Affairs. Jsou vznášeny požadavky na to, aby univerzity a korporace podpořily hnutí BLM a tím dokázaly, že nejsou rasistické. Mnohé tomuto požadavku podlehly. 12. června 2020, méně než měsíc po zabití George Floyda, další bílý policista Garrett Rolfe v Atlantě ve státě Georgia zastřelil černocha Rayshada Brookse. Policisté se Brookse pokusili zatknout zařízení pod vlivem alkoholu a zablokování provozu drive-thru restaurace Wendy's. Brooks se po přátelském jednání s policisty začal zatčení nečekaně vzpírat a přitom sebral jednomu policistovi taser. Nejdřív začal utíkat od policistů pryč, ale potom se otočil a na Rolfeho vystřelil z taseru a policista jej zastřelil. Rolf byl bez řádného právního procesu propuštěn od policie a byl obviněn z vraždy, za což mu potenciálně hrozí trest smrti. Ačkoliv byl videozáznam této události široce sdílen na internetu, pokusil se okresní prokurátor Paul Howard tvrdit, že Brooks byl klidný a v pohodě. A dodal, že taser není smrtící zbraň, přičemž o několik týdnů dříve řekl, že taser smrtící zbraň je. V Chicagu byl zatím mezi 12. a 15. červnem jeden černoch zastřelen jiným černochem a dalších 32 černochů bylo postřeleno. Je to smutné, ale když se jedná o násilí mezi černochy, tak to nikoho nezajímá. Zdá se, že to, co se v USA momentálně děje, nemá nic společného ani s černošskými životy, ani s policií. Je to snaha zničit Spojené státy. Tato snaha se zaměřuje na americké instituce, na všechno, na čem byly Spojené státy založeny, i na Spojené státy samotné. Heslo Black Lives Matter, na černošských životech záleží, od začátku předpokládá, že americké policii, americkému soudnímu systému a Američanům vůbec na černošských životech nezáleží. Pozoruhodné a tragické je to, že na černošských životech záleží jen tehdy, když je jejich smrt způsobena bělochy. Je to smutné, ale když se jedná o násilí mezi černochy, tak to nikoho nezajímá. Demokracie funguje tak, že voliči platí městu daně a volí starostu, aby se postaral o město a zajistil bezpečnost obyvatel a jejich majetku a nenechal město upadnout do anarchie a destrukce. Když tváří v tvář násilí, starosta nařídí policii, aby nezasahovala, a umožní tak konání násilí, tak se stává nejen spoluúčastníkem, ale i spolupachatelem devastace, protože nedělá to, k čemu byl zvolen. Přestože je většina policistů slušná, má snahu ochraňovat veřejnost a denně riskuje život, tak pokud použijí policisté nepřiměřené násilí, tak se tím problémem musíme zabývat. Občas to tak bohužel nefunguje. Policejní odbory dělají mnoho užitečného, ale když nastane nějaký spor, tak vyžadují smírčí řízení, a to často navzdory zneužití
úřední pravomoci jednotlivými policisty. V některých policejních sborech je takřka nemožné vyhodit někoho, kdo by být vyhozen měl. Místo toho je přeložen na jiný okrsek. Podobný problém existuje s učitelskými odbory a problémovými učiteli. Mimochodem o těch policistech to je zajímavé a poslechněte si zítřejší pořad Znalosti znamenají moc, protože tam se hovoří zase o tom, jak to chodí ve francouzské policii. Alespoň doufám, že to bude zítra, že to není v tom díle dnešním. Jednom z nich to každopádně je a opravdu je to zajímavé. Pokračujeme. V polovině června 2020 navrhl senátor Tim Scott, republikán z Jižní Karolíny, policejní reformu, která by se stala součástí federální legislativy. Demokraté o tom ve sněmovně reprezentantů úplně odmítli diskutovat a tuto novelu zákona zablokovali. Později navrhli demokraté vlastní novelu tohoto zákona, avšak zdá se, že byla zaměřena spíše na zrušení policejních sborů než na jejich reformu. Tento návrh zákona omezí škrtící chvaty a zakáže federálním agentům provádět náhlé protidrogové razie, omezí dodávky vojenského vybavení policii, vytvoří registr případů nevhodného policejního chování, ukončí v soudních případech uplatňování institutu kvalifikované imunity a sníží práh zodpovědnosti pro policisty souzené u federálního soudu, kteří projeví v uvozovkách bezohlednou neúctu vůči něčímu životu. Co by se stalo, kdyby byl každý policista zapletený do střelby soudně stíhán? Proč by někdo byl ochoten dělat práci, která ho vystavuje takovému riziku? Policisté se již díky schovívavým soudcům a politice revolving door cítí deprimovaně. Policista riskuje svůj život, když někoho zatýká, aby záhy zjistil, že zatčená osoba se díky mírnému trestu, který se za dobré chování ve vězení může ještě dále snížit, dostane brzy zpět na svobodu. Zdá se, že demokraté chtějí ve sněmovně reprezentantů jenom zabránit republikánům něčeho dosáhnout a místo řešení problému na něj jen nadávají. V závorce zdá se, že stejný politický postoj je důvodem, proč tak mnoho amerických dětí nemůže dosáhnout na kvalitní vzdělání na státních školách. Pak vyvstává otázka, snaží se politici prohlašující, že chtějí pomoci chudým komunitám, udržovat tyto komunity v nouzi, aby je mohli oslovovat s planými sliby pomoci? Absence policie, například její nahrazení sociálními pracovníky, povede bohužel vždy a všude k explozi zločinnosti a nepokojů, jako jsme to viděli nedávno v Seattlu. Navíc zneužití zločinu spáchaného jedním policistou k tvrzení, že všichni policisté jsou rasisté, je lež. Jejímž cílem je policii paralyzovat a zabránit jí, aby dělala svoji práci. Pomáhat komunitám a zajišťovat jejich bezpečnost. Omezení financování policie by vedlo k explozi násilí a anarchie. Nedávné škody způsobené tisícům lidí, kteří přišli o svůj majetek a o svoje biznesy, stejně tak jako mnoho vražd a napadení, ukazují, co se stane ve společnosti s malou nebo žádnou přítomností policie. Bývalý guvernér Arkansasu Mike Huckabee nedávno navrhl zrušení obsazené zóny v Seattlu bez toho, aby došlo ke konfrontaci. Navrhl, že by se jejího zrušení dalo dosáhnout odpojením vody, elektřiny a zejména mobilních sítí. A pak bychom viděli, jak dlouho to bude tyto buřiče bavit. Grafity nasprejované během nepokojů na zdi synagogy v Los Angeles také odhalily přítomnost antisemitismu. Ukázalo se, že Melina Abdullah,
hlavní organizátorka hnutí BLM v Los Angeles a profesorka panafrických studií na Kalifornské státní univerzitě, podporuje Louise Farrakhana, antisemitského vůdce sdružení Nation of Islam, národ islámu. Abdullah říká, ctihodný ministr Farrakhan, vypadá to, že hnutí BLM je ve své podstatě antisemitské. To, že je slogan BLM všudy přítomný a že každý ignoruje nebo zapomíná na to, co je hnutí BLM zač, ukazuje, že i násilná antidemokratická organizace, která vyzývá k vraždění policistů, schvaluje antisemitismus a protibělošský rasismus, používá vyhrožování, zastrašování a ničení, může být veřejností navzdory tomu všemu podporována. Samozřejmě zde stále jsou nějací rasisté, ale myšlenka, že dnešní Spojené státy jsou společností, kde existuje institucionální rasismus, odporuje desítkám let politických rozhodnutí přijatých k nápravě křivd, například programu pozitivní diskriminace ve prospěch zrovnoprávnění všech Američanů, jak napsala americká spisovatelka Ayaan Hirsi Ali, která utekla z rodného Somálska. Problém je, že mezi námi existují lidé, kteří to nechtějí řešit, protože sociální problémy jsou základem jejich moci. To je důvod, proč kdykoliv vědec jako Roland Frajer předloží nové statistiky a ukáže tak, že prostě není pravda, že policie disproporčně zastřelí více černochů, jsou tyto informace ignorovány a jejich autor čelí snaze jej zdiskreditovat. Po mnoho let byly americké filmy zabývající se rasovou otázkou vyloženě nepřátelské k jakékoliv rasové diskriminaci a bývalo nemožné nalézt knihu vydanou v USA podporující rasovou diskriminaci, pokud tedy nebyla vydána už opravdu hodně dávno. Přepisování dějin a jejich falšování je jasným pokusem nahradit historii propagandou. Odstraňování filmů a dalších zdrojů informací, které neodpovídají předem určené verzi historie, je zavedenou praxí totalitních režimů. To, že dnes univerzity a korporace musí čelit závažným důsledkům, pokud se rozhodnou odmítnout odstranit závadná místa historie, tak to je prostě fašistický nátlak tyrana. Ještě horší však je to, že submisivní přístup univerzit a korporací umožňuje, aby toto zastrašování dále pokračovalo. To, co se děje, má své historické příčiny. Americký novinář Roger Kimball ve své knize o dramatických změnách proběhnuvších ve Spojených státech v roce 1960 nazvané Dlouhý pochod napsal: úspěch nedávné americké kulturní revoluce nemůže být měřen počtem svržených vlád, ale podkopanými hodnotami. Popisuje, jak se radikálové chopili moci na univerzitách a jejich myšlenky se rozšířily skrz vzdělávací systém do kultury, politiky, práva a ekonomiky. Radikálové stále ovládají americké univerzity, nyní ještě více než tenkrát, a jejich myšlenky jsou dnes daleko víc rozšířené. Bývalý americký prezident Barack Obama 30. října 2008 řekl: jsme 5 dní od zásadní přeměny Spojených států amerických. O 5 dní později byl zvolen prezidentem. O 12 let později se člověk ptá, v co chtěl Obama Spojené státy vlastně přeměnit. V roce 2008 jsme si nedokázali představit, že by kterýkoliv starosta mohl přenechat své město rabujícímu davu, nebo že by schvaloval stržení a zničení soch Washingtona, Jeffersona a Lincolna, kdy přijdou na řadu sochy doktora Martina Luthera Kinga juniora.
Také jsme si nedokázali představit, že by násilnická organizace jako BLM nebyla zpochybňována nebo že by se nepokoje podobné těm, které vypukly ve Fergusonu ve státě Missouri v roce 2014 nebo v Baltimoru v roce 2015, rozšířily po celé zemi. Ještě před 2 měsíci bychom si těžko dokázali představit, že někde existuje městská rada, která by odsouhlasila zrušení svého policejního sboru. Zdá se, že Spojené státy se nyní nacházejí na rozhodující křižovatce svých dějin. Profesor klasických studií a humanitních věd na Kalifornské státní univerzitě a výzkumný pracovník Hooverova institutu Stanfordské univerzity Bruce Thornton k tomu poznamenal. Domnívám se, že kromě příležitostných kriminálníků a zločinců by většinu pěšáků jedné strany této občanské války tvořili převážně mladí příslušníci blahobytných vrstev. Jejich ničivé a násilné chování je důsledkem toho, že guvernéři, starostové a policejní velitelé signalizují, že nenasadí ozbrojené bezpečnostní síly k nastolení pořádku a že odmítají pohnat rabující lůzu před soud. Výtržníci v USA jsou dnes inspirací pro protestující v západní Evropě. Nenávistná hesla, používaná ve Spojených státech, se nyní používají také v Londýně a v Paříži. Stejně tak je obviňovaná i demokracie a sochy, které jsou historickými mezníky, jsou strhávány. Ve svém projevu 6. července 2017 americký prezident Donald J. Trump řekl: "Základní otázkou naší doby je to, jestli má Západ vůli přežít. Věříme v naše hodnoty natolik, abychom je bránili za každou cenu? Máme odvahu chránit naši civilizaci tváří v tvář proti těm, kteří by ji rádi rozvrátili a zničili?" To je výborná otázka, píše doktor Guy Millier, který je profesorem Pařížské univerzity a autorem 27 knih o Francii a o Evropě. Tak jak víme, ve Spojených státech ta situace vznikla proto, že americké státní elity, mimochodem mezi ně patřil i Barack Obama, nebo stále ještě patří, protože samozřejmě nikam nezmizel, se nechtějí vzdát své moci a nechtějí přestat rabovat planetu, jsou ochotni udělat cokoliv, aby se u moci udrželi, včetně zničení planety, ať už ekologicky, nebo třeba jadernou válkou. Proto ta otázka, že si to před 12 lety nebo v roce 2012, nebo jak to tam bylo, nedokázali vůbec představit, že by se bylo bývalo mohlo dít to, co se děje dnes. No protože tehdy americké státní elity byly ještě u moci a bylo jim ještě dovoleno rabovat po celém světě. Dnes už jim toto dovoleno není a jak vidíte, tak proto, aby se udrželi u moci, jsou ochotni tito v uvozovkách lidé si zorganizovat Majdan i ve své vlastní zemi. Teď se, vážení přátelé, podíváme na to, jak se na tu situaci dívá a jak ji hodnotí Paul Craig Roberts. Mám samozřejmě na mysli situaci ve Spojených státech amerických. Využijeme k tomu článku z Protiproudu ze 14. září. 2 měsíce. Vybuchne letos USA a schoří ústava? Bažiny do toho dají vše. Trump jako Kennedy. Lži a falešné záminky. Podfuk s černými oběťmi, co ve skutečnosti zabilo George Floyda, následky pro celý svět, dokáže se ještě někdo vzepřít? Paul Craig Roberts je přesvědčen, že síly stojící za všemi roky trvajícími útoky na prezidenta Trumpa
ve finální fázi boje nasadili rasové nepokoje přiživené řadou mediálních podvodů, jak dokládá Greg Johnson na nejznámějším z nich. Bob Woodward píše, že Trumpův ministr obrany generál James Mattis, to je ten Mad Dog Mattis, jak mu říká David Icke, tedy šílený pes Mattis, respektive on hovoří o tom, že mu tak říkají v USA Mad Dog Mattis. Takže Trumpův ministr obrany generál James Mattis hovořil s ředitelem Národní zpravodajské agentury NSA o potřebě zbavit prezidenta úřadu. Generál Mattis řekl, že Trump je nebezpečný, nekompetentní. Je to totéž, co generálové a CIA říkali o prezidentu Johnu Fitzgeraldovi Kennedym. Když generálové a CIA řeknou, že prezident je nebezpečný a nekompetentní, míní tím, že je nebezpečný pro jejich rozpočet. Slovem nekompetentní míní to, že není studenoválečníkem, který bude až do obludnosti zveličovat nepřátele Ameriky s cílem udržet tok peněz do vojensko-bezpečnostního rozpočtu. Tím, že tito lidé slouží dodavatelům zbraní místo toho, aby sloužili své vlasti, končí samozřejmě kariéru jako boháči. Podtitulek Mašinérie. Oba Kennedyové i Trump chtěli normalizovat vztahy s Ruskem a přivést ze svévolně vyvolaných válek v zámoří americké vojáky zpět domů. Bratry Kennedyovi zabili, aby je zastavili. Aby zastavili Trumpa, zkonstruovali Russiagate, Impeachgate a řadu dalších divokých a nepodložených obvinění. A prostitutky tato obvinění opakovaly, jako by šlo o svatou pravdu, a žádné z těchto falešných obvinění nikdy nevyšetřili. Pokusy odstranit Trumpa k úspěchu nevedly. Poté, co v řadě zemí vyvolaly barevné revoluce, v nichž byly svrženy cizí vlády, pozornost se nyní přenáší na Trumpa. A listopadové volby nebudou volbami. Bude to barevná revoluce. V procesu zániku naší země jsme dospěli k bodu, kdy prostá prohlášení a zřejmé pravdy se stávají neuvěřitelnými. Jak dokazuje řada pečlivě zdokumentovaných knih, jsou americká média už od roku 1950 řízena a kontrolována CIA. Takže tato média už nepřinášejí noviny, nebo novinky a zprávy, přinášejí vysvětlení těchto zpráv a událostí, jak je podává Deep State, což zaručuje, že skutečné zprávy a události zvolenou agendu nenaruší. Německý novinář Udo Ulfkotte napsal knihu Koupení žurnalisté, v níž dokazuje, že CIA kontroluje a řídí i tisk evropský. Možná si na toho novináře vzpomenete, ten článek, ve kterém vysvětluje Udo Ulfkotte, co se děje a jak se to dělá, jakým způsobem tajné služby zajišťují, aby v novinách nebo v jakýchkoliv médiích vyšlo přesně to, co potřebují, aby tam vyšlo a přesně v té interpretaci, jakou potřebují, tak ten článek jsme četli před několika lety. Krátce na to, co tu knihu vydal, pan Ulfkotte zemřel údajně na infarkt. Kdo ví, jak to s tou jeho smrtí bylo. On tam popisoval, jak si ho postupně omotává, jak ho zvali na různé semináře, jak mu za to platili, za jakékoliv vystoupení horentní částky, a jak potom přišli a článek mu celý nadiktovali do pera. To je tak, co si narychlo v tuto chvíli, když byl Paulem Craigem Robertsem připomenut, vzpomenu. Pokračujeme. Podtitulek pro vysvětlení. Existují dvě organizace CIA. Jednou je agentura, která kontroluje světové události a snaží se tvůrcům politiky poskytovat více či méně přesné informace.
Organizací druhou je pak ta, která má na starosti operace skryté. Ta popravuje lidi, včetně amerického prezidenta, a svrhává nespolupracující cizí vlády. Prezident Truman poté, co opustil svůj úřad, prohlásil, že udělal velkou chybu, když toto oddělení CIA pro skryté operace povolil, a dodal, že šlo vlastně o druhou vládu, která ovšem nebyla nikomu zodpovědná. Prezident Eisenhower s tímto názorem souhlasil a ve svém posledním projevu k americkému lidu varoval před rostoucí a nezodpovědnou mocí vojensko-bezpečnostního komplexu. Prezident Kennedy si tuto hrozbu uvědomoval a řekl, že rozbije CIA na tisíc kousků. Než tak ale mohl učinit, byl zavražděn. Pro CIA by bylo hračkou zbavit se Trumpa, ale osamělý zabiják byl použit už příliš často na to, aby v něj ještě někdo věřil. Jeví se tedy schůdnějším s dopomocí falešných obvinění, která CIA rozšíří do amerických i evropských médií, svrhnout Trumpovo znovu zvolení prezidentem. No a poté, co se tak stane, využije se Antify, hnutí BLM a prostitutek k podnícení rasové války. CIA pak do nastalé vřavy vjede na bílém koni a lidé se jí podrobí. Bohužel jen málo lidí takovémuto scénáři uvěří, dokud se nestane skutečností. Jenom poznámka, takto si to asi právě americké státní elity představují. Jenomže tento scénář rozhodně nevyjde, protože oni mají proti sobě skutečné světovládce, globálního prediktora, globální elity takzvané, které reprezentuje Donald Trump, a ten naznačený scénář se jim 100% nepodaří naplnit. Jsou dvě možnosti. Buď Donald Trump zvítězí nad bažinami, potom se postupně situace uklidní, USA se stanou normálním státem, začnou budovat opět svůj průmysl, zemědělství a tak dále. Možná se z nich stane zase regionální velmoc dokonce. A nebo se to nepodaří se Trumpovi tu situaci zvládnout optimálním způsobem, a pak ve Spojených státech amerických vypukne opravdu krutá občanská válka. O tom už jsem hovořila několikrát, že Spojené státy americké pak budou uzavřeny a že tam budou probíhat kruté boje, kdy lidé budou mezi sebou bojovat o zdroje, a to samozřejmě si nikdo nemůže přát. Tolik jenom doplnění k tomu, jak to vidí Paul Craig Roberts, tyto informace, které jsem teď sdělila, a není to poprvé, ty mám od Valerie Pjakina, ale to jistě dobře víte. Pokračujeme. Povahu symbolů a záminek těchto uměle rozdmíchaných nepokojů, které mají pouze tento jeden účel, odhaluje ve svém textu Greg Johnson. Média nám velmi důkladně do hlavy vtloukala zkreslené informace o nevinných obětech rasové nenávisti vůči černým. Při pohledu na fakta vyznívá zvlášť pokrytecky pláč demokratických starostů nad rakvemi sfetovaných kriminálníků. Podtitulek: Greg Johnson dostal, co si zasloužil. Volání po spravedlnosti za smrt většiny policií zastřelených černochů od první v uvozovkách oběti George Floyda je jeden velký podfuk. Jsou to zpravidla kriminálníci, kteří zemřeli kvůli své hlouposti, jež je ponoukala napadnout ozbrojeného muže. Dostali, co si zasloužili. Herec Jussie Smollett
a automobilový závodník Bubba Wallace se klamně snažili vydávat se za oběti zločinů z nenávisti. Falešné zločiny z nenávisti však jsou velice skutečné zločiny z nenávisti proti bělochům. S kariérou obou slavných černochů by měl být ámen a oni sami by měli za své provinění putovat za mříže. V Americe žije přes 40 milionů černochů. To nedokáže hnutí BLM najít alespoň jedinou skutečnou oběť rasismu? Podtitulek Sjetý kriminálník. Zveřejnění záběrů zatýkání George Floyda z policejních kamer jasně potvrdilo, co rozumní lidé již předtím tušili. George Floyd nebyl obětí policejní brutality nebo nespravedlnosti. Od konce května až do omrzení celý svět poslouchal příběh o tom, jak Floyda bez dobrého důvodu srazil na zem brutální policista, který mu následně skoro 9 minut klečel na krku, zatímco Floyd úpěnlivě naříkal, že nemůže dýchat, než se nakonec skutečně udusil. Derek Chauvin byl kvůli této podobě příběhu vyhozen od policie a obviněn z vraždy. Trojice jeho kolegů byla vyhozena také a obviněna ze spolupodílnictví. Na základě téhož příběhu se Amerika už několik měsíců zmítá v křečích rasových nepokojů, při kterých zemřely desítky lidí, spousta dalších utrpěla zranění a škody na majetku a živobytí občanů přesáhly miliardu dolarů. Jenom podotknu, že kvůli tomu to není. To byla zcela jasná záminka, byl to takový startovní výstřel a po něm se prostě vyhrnuli ti, kteří byli celá desetiletí pěstováni k tomu, aby byli lidmi bez cíle a bez perspektivy. No a takové lidi potom velmi snadno zorganizujete, namluvíte jim všechno možné a dokážete je nasměrovat přesně tam, kam potřebujete. Takže není to úplně tak, že by kvůli tomu něco bylo. Ne, byl to startovní výstřel, mohlo se stát zrovna tak cokoliv jiného. A potom už se rozeběhla předem připravená mašinérie, na které se samozřejmě podílí všichni ti guvernéři, ti, kteří jsou členy demokratické strany, ale v podstatě je to součást těch amerických státních elit a další zaplacení v uvozovkách aktivisté. A také starostové, pochopitelně, protože kdyby těchto lidí nebylo, tak by nikdo nevyhlásil, že zruší policii a byl by učiněn od samého začátku pořádek, což právě se neděje a je to zcela záměrné. Pokračujeme. Většina faktů však do této vyprávěnky nezapadá. Pitva George Floyda odhalila, že se neudusil, ale zemřel na selhání srdce. Trpěl srdeční chorobou i virem COVID-19. V jeho těle koloval silný opiát fentanyl i metamfetamin. Podle soudního patologa tyto drogy podstatně přispěly k jeho smrti. Zjištěny byly i stopy konopí. Koncentrace fentanylu, včetně jeho metabolitu norfentanylu, u Floyda byla 20,6 nanogramů asi na mililitr ng/ml, tedy více než trojnásobek smrtelné dávky. Nejvyšší doložená koncentrace, kterou uživatel přežil, byla doposud udávána na 4,6 nanogramů /ml na mililitr. A Floyd měl tedy 20,6. Když odhlédneme od těchto skutečností, Floyda zadrželi, když se očividně svetovaný snažil odjet poté, co se pokusil udat falešnou bankovku. Měli ho policisté jednoduše nechat běžet? Samozřejmě, že ne. Museli Floyda nějak dostat z jeho vozu a provozu, aby nemohl ohrožovat sám sebe i své okolí. Člověk, který přivolal policisty, označil Floydovo chování za podivné,
což se vší pravděpodobností značí buď vliv drog nebo mentální poruchu, tedy velice rizikové faktory. Ukázalo se také, že Floyd má bohatý trestní rejstřík, kde se zvlášť vyjímalo ozbrojené přepadení, při kterém mířil těhotné ženě na břicho zbraní. George Floyd byl opravdový ksindl. Krom toho je využití kolena na krku pro zadržení odpor kladoucího podezřelého platnou policejní metodou. Jak tedy mohli Chauvina obvinit z vraždy? Konečně jsme celou dobu neviděli jediný důkaz, že by ve Floydově smrti sehrála roli rasa. Nebyl zatčen, protože byl černoch, ale protože spáchal zločin. Policista proti němu nepoužil sílu, protože byl černoch, ale protože nespolupracoval. Dva z kvarteta zasahujících policistů nebyli běloši. Říkat proto, že Floydovo úmrtí mělo co dočinění s jeho rasou, není ničím jiným než nepodloženým tvrzením, milionkrát zopakovaným a zesíleným médii a štváči z BLM. Podtitulek: Podvod jako hrom. Nyní tedy s jistotou víme, že to celé byla habaďůra, co ukazují záběry z kamer na těle policistů. V první řadě fakt, že George Floyd lhal, nespolupracoval a choval se vyšinutě a hrozivě. Podle svých obhájců trpěl silnou klaustrofobií, takže nemohl sedět v policejním voze, což očividně nebyla pravda, jelikož ve svém vlastním autě sedět zvládal. Dvakrát lživě řekl, že není pod vlivem drog. Opakovaně si nenechal od policistů nasadit želízka. Opakovaně odmítl nastoupit si do policejního auta. Opakovaně tvrdil, že nemůže dýchat ještě předtím, než skončil na zemi s Chauvinovým kolenem na krku. Jelikož už předtím očividně lhal, dává smysl, že se Chauvin stavěl k jeho stížnostem skepticky. Nezapomínejme také, že podle závěrů pitvy Floyd nezemřel udušením. Za druhé pak video ukazuje, že se policisté k Floydovi chovali s mírou trpělivosti a profesionality, nad kterou můžeme jen uznale pokývat hlavou. Nikdo nemůže říct, že by Chauvin ztratil trpělivost nebo se na Floydovi nějak vybíjel. Ať si laskavý čtenář položí otázku, zda by v totožné situaci dokázal zachovat klid a rozvahu. Toto video v divákovi vyvolává maximální respekt k policistům, kteří se musí den co den vypořádávat s vyšinutými zločinci typu George Floyda. Stal se George Floyd obětí nespravedlnosti? Ne, zemřel proto, že spáchal zločin, odmítl spolupracovat s policií a byl tak sfetovaný, že se nedokázal vypořádat se zatýkáním. Kdyby kteroukoliv z těchto věcí neudělal, byl by spolu s mnoha dalšími dnes naživu. George Floyd si za svou smrt mohl výhradně sám. Nebyla to vražda, ale předvídatelný výsledek jeho mizerného charakteru a špatných rozhodnutí. Dostal, co mu náleželo. Podtitulek: Co bude dál? Dostane se spravedlnosti Dereku Chauvinovi a jeho bývalým kolegům, stejně jako milionům Američanů, jejichž život převrátil na ruby tento ohromný švindl, zosnovaný vedením města Minneapolis, státu Minnesota, hnutím Black Lives Matter, systémovými médii a krajní levicí, kterým tak úslužně napomáhali zbabělí eunuši z řad v uvozovkách slušné pravice? A to hovoříme jenom o bezprostředních následcích
tisících nepokojů. S přihlédnutím k širšímu kontextu popsanému výše PC Robertsem nabírá celý podvod úplně jiných rozměrů a možných následků. Kdybych byl Donald Trump, strávil bych několik následujících týdnů zatýkáním předáků BLM a Antify na základě zákonů proti podněcování povstání a stejně by se vedlo i jejich spojencům ve státních a městských vládách. Za zločiny, kterých se dosud dopustili. Jakmile by levicové monstrum přišlo o svůj mozek, omilostnil bych Dereka Chauvina i s jeho kolegy a udělal si popcorn. Ale to přece nešlo. Černoši by spálili celou zemi na popel. Reakce každého střízlivě uvažujícího. Nebo se ještě někdo dokáže vzepřít? Ten závěr byl tedy dílem redakce, evidentně ano, ono to vypadá velice jednoduše, ale zdaleka tak jednoduché to není, když ty nepokoje jsou po celých státech a bouří se všichni ti bažiňáci, tak se to musí udělat jiným způsobem. Myslím, že Donald Trump se v tom pohybuje velmi zkušeně a velmi dobře. On může poslat armádu, také už to udělal, už třeba v Portlandu zasahovali jeho lidé, respektive zasahovali nějaké složky armády Spojených států, ale jinak on se snaží dotlačit ty guvernéry k tomu, aby potlačili ta povstání nebo to násilí svými prostředky, protože to je daleko výhodnější. No a tam, kde to nepůjde, tak Donald Trump slíbil, že pošle ozbrojené síly a to také dodržel, ale musí to udělat v pravou chvíli, protože když to udělá jenom o něco dříve, tak to bude zneužito proti němu. On musí počkat, až to budou požadovat sami obyčejní, normální a slušní občané Ameriky. Potom to může udělat. Jinak to všechno bažiny otočí proti němu a budou usilovat o jeho svržení. Tak jenom v krátkosti k tomu, že to prostě není možné v této situaci udělat. Kdyby to možné bylo, tak už by to Donald Trump dávno zarazil. My jsme hovořili o tom již několikrát, že ta občanská válka opravdu v USA hrozí. Naposledy včera jsem četla článek jednoho blogera, který tam zmiňoval 4 věci, které napovídají tomu, že ten konflikt je opravdu vyhrocený a že by se mohl za jistých okolností přetavit i v občanskou válku. Za prvé je to řádění BLM a Antify, to je jasné. Za druhé, to si myslím, že je úplně v tuto chvíli to nejpodstatnější a nejvíce nebezpečné, je ten fakt, že demokraté prohlašují, je to jejich oficiální postoj či vyjádření, že Joe Biden za žádných okolností neuzná prohru, respektive nabádají ho k tomu veřejně, aby tak neučinil, a to ústy mimo jiné i Hillary Clintonové. Další ještě dva faktory, které ukazují na to, že se nejedná o žádnou selanku, ale že ta situace je opravdu nebezpečná a vyhrocená, jsou tyto. Za prvé, stále více lidí si nakupuje zbraně a v USA a je vyprodáno téměř veškeré střelivo. Na tom je vidět, že lidé si uvědomují ta rizika a že se preventivně ozbrojují. Teď si přečteme článek z iDnesu z 9. září. Jestli nevyhraje Trump, čeká USA další 11. září, tvrdí Bin Ládinova neteř.
Pokud demokrat a někdejší viceprezident Joe Biden zvítězí v podzimních prezidentských volbách, může v USA dojít k útokům připomínajícím 11. září 2001. Ve svém vůbec prvním rozhovoru to prohlásila Nur bin Ládinová, jejíž strýc Usáma měl útok na Světové obchodní centrum v New Yorku a další místa v USA na svědomí. Ameriku může podle Bin Ládinové ochránit pouze prezident Donald Trump. Islámskému státu se za vlády Baracka Obamy a Joea Bidena dařilo, což vedlo k jeho příchodu do Evropy, prohlásila pro list New York Post 33-letá Nur bin Ládinová, která je dcerou Usámova staršího bratra a podnikatele Jeslama. Bin Ládinová žije a pracuje ve Švýcarsku, kde se také narodila. V rozhovoru uvedla, že USA jsou už od dětství blízké jejímu srdci, ve kterém se cítí být částečně Američankou. V podzimních volbách by jednoznačně podpořila Trumpa. Trump ukázal, že chrání Ameriku i Evropu vyhlazením teroristů ještě předtím, než dostanou šanci zaútočit. Domnívá se Bin Ládinová. Tak Trump samozřejmě se snaží, seč může, ale především, kdo zlikvidoval a likviduje teroristy, tak to je především Rusko a v Sýrii také syrská armáda. V rozhovoru označila nadcházející hlasování za nejdůležitější za generaci. Jsem zastáncem Trumpa od chvíle, kdy v roce 2015 oznámil svou první kandidaturu. Sledovala jsem ho a obdivuji odhodlání tohoto muže, prohlásila. Musí být znovu zvolen, je to životně důležité nejen pro budoucnost USA, ale celé západní civilizace, dodala Bin Ládinová. Ačkoliv Trumpa podporuje pouze 18% Švýcarů, Bin Ládinová se k němu otevřeně hlásí a na sociálních sítích sdílí fotografie, kde má na hlavě kšiltovku s jeho volebním heslem Udělejme Ameriku znovu skvělou. Bin Ládinová také uvedla, že má ráda konzervativní média, například stanici Fox News. Když se podíváte na řadu teroristických útoků, kterým Evropa za posledních 19 let čelila, zjistíte, že radikální islám zcela pronikl do naší společnosti a otřásl námi v základech. Je velmi znepokojivé, že levice v USA se spojila s lidmi, kteří tuto ideologii sdílejí, prohlásila Bin Ládinová. Podtitulek: Komu se v USA nelíbí, ať odejde. V rozhovoru se totiž kromě Bidena opřela také do minnesotské kongresmenky Ilhan Omarové. V Americe jsou nyní lidé jako Ilhan Omarová, kteří tuto zemi aktivně nenávidí, rozohnila se. Je to čest odejít do USA a využít všech příležitostí. Pokud tuto zemi tolik nenávidí, tak proč neodejde, dodala. Bin Ládinová tím narážela na skutečnost, že kongresmenka Omarová dříve požádala soudce o soucit s 9 muži obviněnými ze záměru přidat se k bojovníkům Islámského státu. Bin Ládinová se na rozdíl od své sestry Wafah, která je popovou zpěvačkou, na veřejnosti příliš neukazuje. Vystudovala obchodní administrativu na univerzitě v Ženevě a obchodní právo na univerzitě v Londýně. Pracovala v různých startupech a nyní píše knihu analyzující prvních 20 let 21. století. Tak tedy nevím, vážení přátelé, jestli ji záměrně naopak nenasadili proti Trumpovi, když je tedy údajnou neteří, nebo asi je neteří Bin Ládina, který tedy údajně, jak my se nedomníváme, že to bylo, má na svědomí pád dvojčat v New Yorku. Nicméně její tvrzení, že kdyby vyhrál Joe Biden,
tak opět pokvete terorismus a násilí ve světě se zvýší, tak toto její prohlášení je absolutně pravdivé. Joe Biden vyhrát nemůže, je to senilní dědek a každý to vidí, nehledě na to, že každý vidí, každý tedy rozumný Američan a těch je stále ještě většina, vidí, že Donald Trump se opravdu snaží pro Ameriku udělat maximum. Čili skutečně nebo ve skutečnosti v reálu Joe Biden vyhrát nemůže, ale volby mohou být sfalšovány, anebo ti volitelé za jednotlivé okrsky mohou být podplacení a přestože bude v daném obvodě mít Trump většinu hlasů, tak mohou přesto zvolit Bidena. V tom případě Donald Trump Bidena neuzná svoji prohru. Stejně tak se Biden nechystá uznat výhru Donalda Trumpa a tam bych viděla největší nebezpečí celé této situace, protože tím pádem je to pat, čili neřešitelná situace a nejspíš zelená pro bažiny, pro vyprovokování dalšího násilí. Nevím, uvidíme. Ale Donald Trump má určitě něco za lubem. Trumpova kampaň se rozhodla udělat Ameriku velikou pomocí ruských MiG-29 a AK-74. Zpráva je ze včerejška ze Sputniku. Volební štáb současného prezidenta USA Donalda Trumpa použil při své reklamní kampani fotografii ruských letadel a samopalů. Informovali o tom noviny Politico s odkazem na odborníky v oblasti obrany. Plakát vyzývá k podpoře našich jednotek a zobrazuje několik siluet vojáků se zbraněmi, na jejichž pozadí letí tři stíhačky. Banner zveřejnila Trumpova kampaň Make America Great Again. Koloval na internetu několik dní, od 8. do 12. září. Odborníci, které autoři oslovili, potvrdili, že ilustrace zachycuje ruský MiG-29 a útočnou pušku AK-74 v rukou jednoho z vojáků. Toto je rozhodně MiG-29. Jsem rád, že vidím, že podporují naše jednotky, řekl Politico Pierre Spray, který se podílel na konstrukci letadel F-16 a A-10 pro americké letectvo. Zejména ukázal na úhel sklonu ocasu letadla a vzdálenost mezi motory. Ruslan Puhov, ředitel Centra pro analýzu strategií a technologií v Moskvě, publikaci potvrdil. Zkrátka potvrdil, že se jedná o ruská letadla MiG-29. Poznamenal také, že voják v pravém rohu drží útočnou pušku AK-74. Fotografie je převzata z webu shutterstock.com. Byla zveřejněna uživatelem BPTU z Andory. Na původní fotografii je 5 lidí se zbraněmi a 3 letadla. Autor obrázku neodpověděl na otázky společnosti Politico na Facebooku. Zástupci z ústředí kampaně Donalda Trumpa a republikánského národního výboru se zatím nevyjádřili. Já vám řeknu, jak se vyjádří, že nevěděli a že to je chyba a že se to vymění, ale vůbec to tak není, je to záměr. A co to asi má signalizovat, vážení přátelé, to, že Donald Trump a Vladimír Putin spolu spolupracují. A v tom je také ten největší rozdíl mezi, mezi Donaldem Trumpem a Johnem Fitzgeraldem Kennedym. Kennedy měl proti sobě
Nikitu Chruščova, a to byl trockista jak vyšitý, který sice pracoval pro USA, ale pro jinou stranu než pro tu, která by stála za Johnem Fitzgeraldem Kennedym. Myslím, že za ním tehdy nestály žádné velké klany, proto dopadl tak, jak dopadl. Kdežto dnes, ačkoliv se musí tvářit neutrálně při nejlepším a občas také hodně zlé Donald Trump, tak ale s Vladimírem Vladimirovičem Putinem spolupracují rozhodně, se podporují v různých řešeních, i když Donald Trump v rámci tance mezi vejci musí občas utrousit něco velmi nepěkného na stranu Ruské federace. Takže to je jeden obrovský rozdíl mezi Kennedym a Trumpem. A druhý obrovský rozdíl je v tom, že Kennedy prakticky za sebou neměl žádný klan, nebo za sebou měl nějaký slabý klan. Myslím, že v koncepci sociální bezpečnosti bylo, že opravdu pracoval osamoceně. Kdežto Donald Trump má za sebou globalisty, respektive globálního prediktora. Takže Donald Trump je ve zcela jiné situaci než John Fitzgerald Kennedy, naštěstí. A tato fotka použitá v reklamním spotu, ve volebním reklamním spotu Donalda Trumpa, to je tedy něco, to je oznámení jako víno. Držme palce Donaldu Trumpovi, držme palce Vladimíru Putinovi a jejich týmům a jejich národům a samozřejmě i nám všem, protože tito dva pánové, zvlášť když se přidá i pan Xi Jinping, alespoň v některých záležitostech, jsou skutečně schopni svět zachránit. Pochopitelně to nedokážou sami, potřebují k tomu co nejvíce lidí, a to nejen v rámci svých vlastních týmů, ale potřebují k tomu co nejvíce podpory od obyčejných lidí. A to nejen ve svém vlastním národě, ale každá podpora, kdokoliv na světě jim fandí a drží palce a mění informační pole v jejich prospěch, tak každý takový člověk pomáhá k tomu, aby na světě zůstal zachován mír a postupně lidé začali spolupracovat mezi sebou, jednotlivé národy, jednotlivé státy v rámci partnerství, přátelství, rovnoprávnosti na své cestě ke skutečné lidskosti. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního speciálu všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.